Krásný den, já vás vítám u bonusového dílu mojeho podcastu. A dneska je bonusový, protože tady mám sebou hosta, mám tady někoho jiného než sebe. A kdo jste třeba slyšeli předchozí podcast, tak už víte, co nás dneska čeká. Tohle je ředitel našeho Bíloveckého amatérského filmu, festivalu vlastně amatérských filmů tady Bílovci, Jan Halas. Tak tě tady vítám u mě, u nás. Na podcastu. Ještě jednou, ahoj, já jsem tedy ředitel BAFu, tedy Bíloveckého amatérského filmu. Mojí rolí bylo hlavně dávat lidi dohromady a dbát na to, aby všechny ty součásti festivalu pěkně běžely, aby se to nikde nezadrhlo, ať už v těch přípravných aktivitách, našich workshopech, s propagací, ale ani ten samotný festivalový den. Já mám první otázku, takovou jako úplně od začátku. Jak jsi vlastně přišel na ten nápad toho festivalu? Ten původní nápad se vlastně zrodil jak jinak než v hospodě u piva, kdy jsme s Jirkou a Davidem seděli a přemýšleli, co bychom pro Bílovec mohli udělat, a napadlo nás, že tady chybí taková akce, která v Bílovci má ty mimořádné podmínky, protože tady pořád ještě existuje kino. Takže festival amatérského filmu v Bílovci se přímo nabízí. Plus k tomu přibylo to B, že tady je digitální kino s digitální technologií a taková technologie umožňuje promítání v podstatě z jakéhokoliv podkladu, takže lidé můžou využít svoje mobilní telefony a natáčet amatérské filmy mobilem a všechno se to potom dá pustit v tom bíloveckém kině. Bylo tady něco takového už předtím, nebo to je vlastně úplně první nápad, jako co se týče tady té filmové kategorie, té kultury, tady jsem Bílovce? Tak takovýto festival je tady jako úplnou novinkou, ale svým způsobem navazujeme na diaekran, který se tady promítal z diapozitivy. Pro mě je už za velmi dávných dob, ale byla to akce, která měla velikánský ohlas. Takže v tomto smyslu navazujeme na nějakou takovou podobnou akci. Super, to jsem vůbec nevěděl, že tady něco takového no, bylo. Vidíš to. A jaká byla vlastně ta celoroční práce na tom festivalu? Myslím, co všechno bylo součástí, kromě teda toho festivalového dne, který proběhl před měsícem. Tak vzhledem k tomu, že my jsme se do pořádání festivalu pouštěli jako úplně do něčeho nového, s čím jsme neměli zkušenosti, tak to úplně první bylo prostě zjistit, jak takové festivaly probíhají, podívat se po republice, co existuje podobného. Zjistili jsme, že festivalu amatérských filmů je poměrně hodně, takže bylo kde se inspirovat. Takže to bylo asi to úplně první, prostě zjistit, jak vlastně podobný festival probíhá. No a potom bylo potřeba domluvit se s lidmi, kteří by nám mohli pomoci v různých činnostech od právě počítačů, přípravy serverů, webových stránek, propagace, ale i s tou samotnou organizací, tím prostě uspořádat konkrétní workshopy, tak nějak to tak začínalo. To bylo někdy v tom loňském létě, kdy jsme tak jako začali festival organizovat někdy tak v dubnu, aby jsme do začátku léta měli takovou hrubou kostru, protože jsme chtěli poskytnout amatérským filmařům ty prázdniny na to, aby mohli začít filmovat svoje díla. Takže vlastně první zmínku o našem festivalu jsme uveřejnili někdy na začátku července. A podle čeho si vlastně vybírali lidi, kteří se pak stali členem vlastně toho organizačního týmu? Protože i mě to třeba tehdy překvapilo, jestli to doteď pamatuju, když jsi mi napsal, tak já jsem si říkal jako, cože, jako, nejenom jako kdo to je, ale co to je, jako za festival, co po mně jako chce a kdy ten festival vůbec je a proč já, jako co prostě já vlastně umím, jakože proč já, tak podle čeho ty si vlastně ty lidi vybíral, protože nás tam bylo hodně, jako z různých prostě právě těch profesí a věku. Tak no, jak? Vlastně první člověk, kterého jsem oslovil, byl můj soused Tomáš Klos. A když jsem se
někdy v tom dubnu potkali s jeho manželkou, s Katkou, tak jsme o tom mluvili a ona mi doporučila dva další lidi, doporučila mi Aničku a Cilku. S těmi já jsem se skontaktoval, já jsem je předtím vlastně vůbec neznal, takže bylo potřeba nějaké oslovit a uvést je do nějakých souvislostí, co nás to vlastně bude čekat. A oni mi vlastně potom dávali doporučení ještě na další lidi, které by stálo za to oslovit. Takhle se k nám vlastně přidala Lucka, která nám potom zajišťovala propagaci. No a konkrétně s tebou to bylo tak, že jsme na jednom setkání, kde jsme se potkali a myslím si, že to byl David, říkal, jestli ta mladá holka, co točila ten klip o Bílovci, jestli by nám nemohla pomoci, tak jsme začali pátrat na internetu, jsme to nejdřív nemohli najít, tak jsme tě nějak tam našli, tak jsme zjistili tvoje jméno, tak jsem tě pak našel na Facebooku, asi předpokládám, a tak nějak jsem se k tobě dostal. Jo, ale mám pocit, že jsi říkal, že ještě nějaký přes ten domeček, ne? Že tam nějak se ještě na domeček slyšel. Ano, protože to byla jedna z těch náhod, protože jsme zjistili, že na vlastně Dům dětí a mládeže pořádá letní akci Kamera Tabor. Klapka Střih, kde vedoucím byl tehdy Jakub Jalůvka, s kterým jsem se také sešel a bavili jsme se o té akci. A tam jsem vlastně zjistil, že ty tam také na to máš jet, jak se nám to hezky všechno propojuje. Já jsem to všude. Jo. Takže vlastně ano, byl do toho takto zapojený i Dům dětí a mládeže a jeho akce Kamera Klapka Střih. Jo, no. Já jsem si právě říkala, jako, že asi jsem všude, když prostě na mě lidi naráží ze všech stran. Ale jako to je zajímavé. No, právě jsem přemýšlela, jak se právě našel zbytek. Takže vlastně všechno na nějaké jako doporučení. Bylo to všechno víceméně na doporučení, tak se to postupně nabalovalo. A my jsme vlastně chtěli do toho zkusit získat i nějaké profesionály, bílovecké filmaře, tak jsme se dostali na Janu Strýčkovou, která pracuje v České televizi, dramaturgině a je tady z Bílovce. Narodila se tu, žije tady, rodačka, takže ta vlastně nám potom hodně pomohla s tím posunout ten festival na takovou profesionálnější úroveň, jak z hlediska přístupu, tak i z hlediska třeba potom výběru těch snímků, protože ona se stala i předsedkyní poroty. OK. A co všechno vlastně bylo součástí toho festivalového celého roku? Kromě teda toho festivalového dne, co všechno vlastně BAF dělal za akce a co všechno vlastně, jako, víš, kam tím mířím, víš přesně o čem mluvím? To nevím, úplně kam míří. Nevíš, ale... No, ale... My jsme vlastně chtěli kromě toho nějakého soutěžního dne a soutěžení těch jednotlivých snímků, tak jsme chtěli, aby to jednak podporovalo nějakou bíloveckou komunitu lidí, kteří se zabývají kulturou, ať už je to samotný film, ale i výtvarno, protože součástí jsme vymysleli, že bude i soutěž o filmový plakát, ale třeba i hudba, aby se mohli do toho zapojit i hudebníci ozvučením filmu a měli jsme vymyšlené ještě i další hudební akce. Ale také jsme chtěli všem těm lidem prostě dát nějaké zázemí, nějaké dovednosti, kdy by prostě se věci, které třeba neumí, tak by se je mohli naučit. Takže jsme vymysleli, že chceme dělat celou řadu jako různých workshopů a seminářů. Já jsem si původně myslel, že uděláme tak každý měsíc, když bychom udělali jeden, takže jako by to bylo tak akorát. Ono se to trošku zvrtlo, začalo se jich dělat vícero. Nicméně během toho podzimu 2023 jsme začali prvním takovým seminářem spíš od scénáře, kdy jsme s Ondřejem Svobodou, který to vedl, se zabývali scénářem, tvorbou scénáře s pomocí umělé inteligence. To byl vlastně první workshop, od kterého jsme se odpíchli a pak už to byla taková velká jízda, kdy jsme se zabývali natáčením filmu mobilním telefonem nejprve s Jakubem Zindulkou a Petrem Vyhnálkem. Pak se nám podařila zcela mimořádná akce uspořádat besedu s bílovickou scénáristkou Anetou Honskovou,
kdy shodou okolností jsme zjistili, že ona je spolužačkou našeho Lukáše a že zrovna na podzim měla být premiéra jejího filmu, který se jmenoval Její tělo. A tak já jsem ji oslovil, jestli by nepřijela do Bílovce, protože ona už v Bílovci nebydlí, ale jestli by nepřijela a neudělala s námi nějakou besedu. Ona říkala, že ráda, nicméně, že zrovna v termínu té premiéry očekává narození svého třetího potomka, takže asi nepřijede. No nicméně, když se přiblížil termín uvedení tady v Bíloveckém kině Radost, tak já jsem jí zkusil oslovit, jestli přece jenom náhodou se něco třeba nezměnilo. Ona nereagovala, ozvala se po týdnu, říkala, tak jsem právě porodila a já teda přijedu. A tak se nám podařilo uspořádat v listopadu při vlastně příležitosti uvedení jejího filmu tady v Bíloveckém kině Radost besedu s ní, kdy se nám podařilo naplnit celé kino, protože to byla skutečně možná jako největší filmová událost tady v Bílovci za nevím kolik let, protože kdy jindy prostě přijede bílovecký filmář se svým nejnovějším snímkem do zdejšího kina a bude nám tady povídat o tom, jaké to je točit, respektive psát scénář k nějakému filmu. Možná je tady někdo takový, jakož by chtěl třeba zorganizovat ve svém městě něco takového. Nemusíš to brát úplně do každého detailu, ale mě by třeba zajímalo, co všechno je třeba vlastně jako zařídit od úplně toho startu. A teď myslím, jako klient nemusí říkat každý papír, jo, ale co všechno je potřeba na takový festival, co se týče nějaké administrativy, praktických prostě věcí. A teď myslím jako fakt jako celoročně. K tomu festivalovému dni se ještě dostaneme. Je potřeba promyslet, z čeho se to bude financovat. My jsme od začátku vsadili na to, že si budeme chtít sáhnout na dotace a v takovém případě je praktické založit nějaký spolek, aby to mělo prostě nějakou právní subjektivitu, protože řada těch dotačních titulů se nedává fyzickým osobám, ale musí to mít prostě nějakou právnickou subjektivitu. Takže to, co je jako, asi jako hned na začátku potřeba promyslet, je, kde, z čeho se to bude financovat. My jsme se rozhodli tedy proto, že jednak budeme chtít nějakou dotaci z města, což je asi logická volba, koná se to v Bílovci. Pak jsme chtěli usilovat o nějakou krajskou dotaci a rozhodně jsme také chtěli, aby jsme nám podařilo získat nějaké soukromé sponzory, kteří nám s tím také mohou pomoci. Takže financování to bylo jedna z klíčových částí, na kterou je myslet od začátku. Protože od toho se vlastně odvíjí, jak moc se člověk může rozšoupnout. Jestli to bude opravdu nízkonákladově, což jde udělat také za nějakých třeba 30 tisíc korun, anebo jestli se prostě k tomu můžou dát i různé další vedlejší akce, a celková ta akce může vyjít na několik set tisíc korun. Takže financování. Pak je potřeba promyslet nějaký koncept propagace. My jsme samozřejmě využívali i bílovecké médium jako bílovecký zpravodaj, ale protože jsme chtěli, aby to přerostlo rámec Bílovce, tak pro nás asi nejschůdnější cestou jsou nějaké sociální sítě, dávat o sobě vědět na internetu, pro moji generaci ještě Facebook, případně Instagram. Takže vědět, co se na tyto sociální sítě bude dávat, jak často udělat si nějaký mediální plán. Pak bylo hrozně důležité promyslet, co všechno má být součástí. My jsme chtěli ty vzdělávací akce, různé workshopy, semináře, besedy a bylo potřeba prostě sehnat ty lektory. Ukázalo se, že to není tak úplně jednoduché, protože my jsme sice věděli, odkud chceme získat peníze, ale ten dotační cyklus je takový, že si většinou během podzimu žádáte, ale jestli ty dotace získáte, se dozvíte buď na přelomu roku, anebo v případě krajské dotace třeba až v dubnu toho dalšího roku. Ale my jsme potřebovali fungovat už během toho podzimu 2023 a na jaře 2024. Takže tehdy jsme se snažili fungovat opravdu nízkonákladově, dobrovolnicky a nebylo úplně jednoduché sehnat prostě lektory, aby
to dělali úplně zadarmo. Respektive, oni to udělají zadarmo, ale vždycky musíte poskytnout nějaký servis. Minimálně, že přijedou, nějaké musíte pohostit, případně ubytovat. Takže i když to dělají oni zadarmo, tak to vždycky nějaké náklady nese. Takže shánění těch lektorů a témat pro naše workshopy, semináře, to byla jako velikánská dlouhá starost, která nás, si myslím, bude provádět pořád, protože to je rozhodně směr, kterým se chceme vydávat. No a kromě toho, už jsme také přemýšleli nad tím, jak bude probíhat sběr těch soutěžních snímků nebo těch soutěžních děl. My jsme vůbec neměli žádnou představu, kolik jich může dorazit. Oni se mi smáli, že jich nepřijde ani 10, tak jsme říkali, tak budeme točit hold vlastní díla a budeme to tam posílat. A nicméně, tak jak jsme se dívali, jak to dělají jiné festivaly po republice, tak většinou měli prostě nějaký způsob sběru těch snímků přes internet. Takže jsme se domluvili s již zmiňovaným sousedem Tomášem, který shodou okolností ajťák a který nám vlastně vymyslel, jakým způsobem budeme sbírat ta díla přes internet, přes naše webové stránky. Takže s tím jsme počítali hned od začátku a akorát to potřebovalo nějaký čas, než se to rozeběhne, takže teprve někdy v říjnu 2023 jsme otevřeli vlastně to sbírání těch soutěžních snímků a od té doby nám to běželo. No a řekneš teda, když jste se báli, nebo kdože si dělal srandu, že nepřijde ani 10? No to si ze mě dělali legraci členové našeho festivalového týmu, protože my jsme první zmínku o tom, že ten festival bude uveřejněli někdy na začátku července 2023. A byl říjen, otevřeli jsme přijímání snímků a nic samozřejmě, a nic. Že? Pak teda přišly první tři snímky, tak jsme byli jako radostní, nadšení, ale skepse byla velikánská, že jich přijde méně než 10. Já jsem tehdy vytyčil cíl, že jich chceme 50. Mm-hmm. To mi jako nevěřili ani náhodou, ty jsi se zbláznil 50 snímků, kde nám tady v Bílovci někdo pošle 50 amatérských snímků. Naštěstí naše odhady se mýlily, protože těch snímků nakonec dorazilo 88. Ne všechny jsme mohli pustit do soutěže, protože nesplňovali některá kritéria. Takže do soutěže se nám jich, myslím, dostalo 82. Ale byla to velká zatěžkávací zkouška pro ten náš server. Systém sběru snímků a pro server, protože tak, jak to bývá, naprostá většina jich přišla v posledních dnech. Takže poslední dva dny byly jako hektické a ono prostě, když si vezmete, že jeden snímek měl řádově kolem 1 GB nebo 1 až 5 GB, procpat kolem 50 snímků během 2 dnů na náš server, tak to bylo jako opravdu zatěžkávací zkouška, kdy některé snímky to měly prostě těžké a padalo to a nechtělo to přijmout a museli jsme to řešit prostě nějakým jiným individuálním způsobem. Já si právě pamatuju ten moment, kdy já jsem posílala jeden a pak tři. Jeden prošel, ty další tři už jsem musela přes uschopnu, to už neprošlo. Jo, to jsem si jako říká, jo, nejsem jediná, kdo to nechal na poslední chvíli. Jo, opravdu během těch posledních 2 dnů toho termínu, to znamená na konci dubna 2024, to přišlo během těch 2-3 posledních dnů asi 50 těch snímků. Mm-hmm. Tak jasně, protože všichni se to chtěli třeba dotočit, nachystat. V mém případě já jsem dostříhávala ještě, že do posledního momentu, když jsem to posílala, takže možná to tak mělo víc lidí. Ty, co měli jako nové ty filmy, ne staré dlouho, že? Jo, tak určitě, ale taky se zvyšovala naše propagační úsilí, takže jo. Se o festivalu dozvídalo více a více lidí. Také jsme měli více a více účastníků našich workshopů a seminářů, takže i z toho se rekrutovali někteří soutěžící. Takže ano, kulminovalo to prostě s tím termínem uzavíracím, kdy bylo možné posílat snímky. Já ještě teda ale řeknu, že kromě těch filmových snímků jsme tam měli i ty plakáty. A s těmi si tedy také roztrhl pytel, protože těch plakátů nakonec dorazila přesně 60. A s tím jsme jako také nepočítali.
A přemýšleli jsme, jako, co s nimi budeme dělat, protože my jsme chtěli jako hezky pěkně vystavit, udělat nějakou pěknou výstavu, ale rázem prostě vystavit 60 plakátů, to zabere spoustu místa, spoustu příprav a také chudáci členové poroty, protože vyhodnotit 60 plakátů je prostě podstatně jiné číslo, než jich mít k hodnocení třeba 20. Jaké máš jako předpovědi na příští rok? Kolik jako vím, že je teďka ještě brzo, ale tak jako maluješ si tak jako v hlavě už, kolik by si chtěl mít, no, očekáváš snímku? Tak já bych byl rád, kdyby to dosáhlo stovky, kdyby to bylo takové pěkné kulaté číslo. Náš cíl prostě 100, ještě to o něco zvýšit. Těch plakátů, kdyby přišlo také 100, byla by to krása. Uvidíme, jak se nám tohle pořád podaří, i vzhledem k financování, protože samozřejmě i ten rozsah a na třeba to, jak moc budeme propagovat náš festival závisí zase na penězích. V tuto chvíli nemáme jistého vlastně vůbec nic, začínáme úplně od nuly. A jak jsem říkal, ty dotace se budeme žádat během podzimu a kdo ví, kdy se dozvíme ty výsledky. Takže stovka by byla hezká, pevně doufám, že velká část těch soutěžících našeho nultého ročníku pošle snímky i do prvního ročníku, který máme před sebou, a že se prostě přidá řada dalších lidí a filmařů, protože si myslím, že se ta akce jako podařila. Že ti, kteří se zúčastnili, tak se jim to moc líbilo. Líbila se jim i ta naše koncepce festivalového dne, což byla taková poměrně slavnostní příležitost, událost. A pro mnohé z nich to bylo jako jedno, možná vůbec první ocenění jejich filmového koníčka. Takže pevně doufám, že i ten příští první ročník bude mít takovou hojnou účast a že to ještě rozšíříme. Když už se teda přesuneme k festivalovému dni, jak z tvého pohledu ten festivalový den probíhal? Myslím teďka opět z toho organizačního pohledu, co všechno z tvojí pozice tam bylo potřeba zařídit. Tak já možná ještě jako začnu malinko zpátky, protože když jsme ten festival připravovali a konzultovali jsme ho s lidmi, kteří se třeba takových festivalů účastní nebo je pořádají, tak jeden z těch postřehů byl, že je velmi komplikované dostat lidi do kina na to, aby se třeba celý den dívali na nějaké soutěžní festivalové amatérské snímky. A proto my jsme si řekli, že musíme prostě maximálně podpořit to, aby lidé do toho vůbec do Bílovce jako přijeli, do toho kina zašli. A tak jsme se rozhodli, že musíme tam mít nějaká lákadla, která prostě přilákají návštěvníky. A protože jsme chtěli ten festival udělat před létem, červnu, tak v červnu je prostě strašně málo termínů k dispozici. V červnu se konají všechny různé akce, dne města, hasiči a sportovci, všechno se uzavírá, takže to je jedna akce za druhou. A když jsme prostě přemýšleli nad tím termínem, tak jsme dostali nápad, jestli by nestálo za to spojit ten náš festival, ten termín festivalového dne se dnem města v Bílovci. Protože během dne města v Bílovci, kdy jakoby to hlavní se odehrává na náměstí, tak jsou vedlejší doprovodné aktivity, které jsou hned vedle náměstí. Muzeum, zámek, letní kino, knihovna. A vedle náměstí v podstatě je také to bílovecké kino Radost. Tak nás napadlo, že bychom prostě rozšířili ty atrakce dne města o náš festivalový den. A znamenalo by to, že ti lidé můžou v rámci dne města, na který přijdou, navštívit prostě všechny ty bílovecké atrakce a zavítat také do kina Radost a podívat se na soutěžní snímky během odpoledne, případně se zúčastnit i samotného vyhlašování vítězů. Využili jsme i prostory základní umělecké školy, které jsou hned vedle kina, tedy také vedle náměstí, kde jsme také měli nějaké projekce. A také jsme tam chtěli vlastně uspořádat nějakou vedlejší aktivitu. Takže důležité bylo prostě vybrat ten správný termín a my jsme se rozhodli spojit ho se dnem města, kdy bylo přirozeně potřeba se domluvit s organizátorem, kulturním centrem.
a které organizovalo Den města, jestli bychom mohli takto rozšířit tu plejádu těch aktivit, které oni dělají, ještě i o náš festival. No a pak jsme vymýšleli ty doprovodné aktivity. A my jsme si vymysleli, že ke správnému festivalu a správnému filmu prostě patří filmový bar. A tak jsme vymysleli, že v předsálí kina budeme mít filmový bar, ve kterém se budou podávat koktejly, drinky, nápoje ze slavných filmů. Takže bylo potřeba zajistit někoho, kdo se nám o toto bude schopen postarat. Což se nám naštěstí podařilo, kdy jsme se domluvili s vyučujícím z jedné střední školy z Opavy, který vlastně nám s tím pomohl a o celou tu organizaci festivalového baru, včetně výběru těch nápojů, se nám postará. Což se taky ukázalo jako hrozně dobrý krok, protože my jsme si představovali takové ty nápoje pro třeba nemíchat od Jamese Bonda a podobně, ale on k tomu měl ten praktický přístup, kdy říkal, no jo, ale to vám prostě všechny jako odrovná, to si dá jeden a prostě odpadne, to jsou prostě příliš silné věci. Vám se hodí spíš prostě něco, co se dá případně toho vypít si víckrát za sebou něco, protože z hlediska těch nákladů vy těch drinků potřebujete prodat minimálně 70. Jsme se zarazili, ale důvěřovali jsme mu, říkali jsme jasně, pojďme vybírat prostě, co se dá z toho praktického hlediska i z toho filmového. A myslím, že jsme našli jako docela zajímavé, jak alkoholické, tak nealkoholické nápoje, které se v tom filmovém baru podávaly, takže děti si mohly dát nápoj Harryho Pottera, máslový ležák nebo hopsinkovou šťávu z gumítku. Dospěláci si mohli dát nějaký alkoholový drink, ať už to bylo mojito, nebo banánové daiquiri z Kmotra. Aha. Takže to byly nápoje, koktejlový bar. Pak jsme vymysleli, že dneska k filmu jednoznačně patří i nějaká virtuální realita, protože i různá ta intra těch her jsou prostě v podstatě jako hraný film. Takže jsme do Bílovce dotáhli hernu virtuální reality, takže v Bíloveckém tom předsálí kina lidé si mohli navštívit a vyzkoušet virtuální realitu. Pak se nám podařila udělat vynikající věc, kterou jsme se teda zase inspirovali na jiných festivalech, a to bylo takové mini studio dabingu, kde jsme s již zmiňovaným sousedem Tomášem, který nám opravdu jako strašně pomohl, protože on kromě toho, že je ajťák, tak je vlastně i hudebník a zvukař. A s jeho pomocí, respektive pod jeho patronací a zaštítěním, jsme udělali malé dabingové studio, kde si návštěvníci mohli vyzkoušet, jaké to je dabovat film. Měli jsme tam české filmy a mohli si přijít vyzkoušet dabing jako jednotlivci, ale mohli přijít i ve dvojicích, ve trojicích, pánové, dámy, smíchaně. Měl to všechno pro ně krásně připravené a měl k tomu i výklad, komentář, jak takový dabing se dělá, jak probíhal dabing, zvláště v tom českém prostředí, co všechno se dělalo v rámci nějaké postprodukce, jak se dělá třeba dabing v zahraničí. Takže tohle všechno bylo potřeba zařídit, domluvit a k tomu v propagační materiály. Od nápojového lístku, nějakých soutěží pro slevy v našem festivalovém baru, po zajištění takových drobností, jako je třeba elektrika v předsálí, což taky nemuselo být úplně jednoduché. Obrovskou práci jsme si museli dát s tou propagací a s tvorbou různých propagačních materiálů, protože v tom finále se toho ukazuje prostě, že je potřeba jako velká spousta od různých pozvánek, od přes nápojový lístek, přes ty různé kupóny, slevenky, tak jsme samozřejmě chtěli gradovat veškerou tu naši propagační snahu směrem k tomu festivalovému dni, takže příspěvek každý den, aby byl na Instagramu, na Facebooku, takže v té propagaci v těch posledních 14 dnech toho bylo jako mrtvé. A možná jsem zapomněl ještě na jednu jako hrozně důležitou věc, a to je
To, co jsme si vymysleli, že budeme dávat jako tu festivalovou hlavní cenu, kterou vyhrají vítězové kategorii, kdy jsme se inspirovali Zlínským festivalem a chtěli jsme od regionálních výtvarníků, aby nám namalovali filmovou klapku. Takže jsme museli domluvit řádově 20 regionálních výtvarníků, jestli by nám namalovali filmovou klapku. A teď filmovou klapku, a zase je potřeba ji nějak jako vyrobit, takže jsme se domluvili s jedním pánem z Opavy, opět z Opavy, který nám vyrobil vlastně krásné dřevěné festivalové klapky, na které nám potom ti výtvarníci namalovali nějaké svoje dílo. A myslím si, že vzniklo jako strašně zajímavé soubor 22 festivalových klapek, kdy jsme nechali to zadání hodně otevřené, jak to zpracují, takže od abstraktních až po konkrétní vyobrazení filmových klapek se nám jich sešlo jako, opravdu jako velmi zajímavé zastoupení od výtvarníků regionálních, mezi kterými jsou ale i akademičtí malíři, jak přímo z Bílovce, tak i z okolí, ze Studénky, z Ostravy, z Opavy. Tak těch jako byla, považuji jako za fantastické, že vlastně všichni ti výtvarníci do toho šli bez nároku na odměnu. To znamená, fakt jenom pro náš festival takhle namalovali ty klapky. A my jsme pak udělali na Bíloveckém zámku vernisáž firmových klapek. A to je byla mimořádná příležitost je všechny vidět na jednom místě, protože si myslím, že to se možná už nikdy nepodaří sehnat všech těch 22 filmových klapek pro nultý ročník našeho festivalu na jedno místo a mít možnost se jako prohlédnout. Takže díky zase spolupráci s Rozanou Montfort a Bíloveckým zámkem, panem Valešem, se nám podařilo tam udělat vernisáž filmových klapek a na jednom místě je všechny vystavit. Jak jsi byl spokojený s promítáním a s tou technickou stránkou a s vyhlášením a tady tímhle vším? Je možná ještě potřeba říct jednu věc, kterou bylo potřeba promyslet, a to je, jak vlastně ty snímky promítat. Protože já jsem sice říkal, že digitální technologie umožňuje promítat prakticky z čehokoliv, což je pravda, ale aby ty snímky byly promítnuté v té úplně nejlepší kvalitě, tak je tam i možnost prostě konvertovat je do toho kinoformátu a promítat je tam. Naštěstí v Bíloveckém kině mají ještě i vyvedený HDMI kabel, pomocí kterého jsme mohli připojit notebook. Takže ve finále nakonec jsme všechny soutěžní snímky v kině promítali vlastně z notebooků, což je takový malý zázrak. Ne tak často se tato možnost připojení v tom kině vyzkoušela, možná už dlouho ne, ale fungovalo to, krásně to fungovalo, podařilo se to zprovoznit i tak, abychom vlastně i to ozvučení těch snímků měli přes to kino ozvučení, které tam je nainstalované, nemuseli jsme to řešit ještě nějak složitě. Takže to je ta technická stránka věci. No ale bylo potřeba vymyslet i jako nějakou dramaturgii toho odpoledního promítání, protože během odpoledne jsme všechny ty finálové snímky promítali a uspořádat je do nějakých sekcí, tak aby v jedné sekci třeba byly dokumentární snímky nebo cestovatelské snímky. V dalším sekci jsme měli všechny dětské snímky, protože těch přišla celá řada, měli jsme z nich velikánskou radost a přišlo nám prostě hezké bez těch žánrových kategorií mít je možnost jako promítnout všechny v jednom bloku. Takže to bylo potřeba jako vymyslet, uspořádat, rozstřídit to. K tomu jsme si vymysleli, že budeme chtít každý blok uvádět nějakou svoji samostatnou znělkou, takže zase proto vymyslet grafiku. Tomáš nám udělal k tomu tu znělku, fanfáru. Takže všechny tyhle záležitosti promyslet, udělat. Na generálce jsme dostali nápad, že by stálo za to k těm promítaným jakoby úvodním snímku, úvodní obrazovce, k těm kategoriím, tak tam promítnout i respektive namluvit název té kategorie, nejenom ho promítnout, takže jsme zase potřebovali sehnat někoho, kdo nám to hezky namluví, čehož se ujala sousedka Katka,
krásně nám to namluvili, takže všechno to uhlídat, aby to klaplo, bylo poměrně náročné. Samostatnou kapitolou byl potom výběr moderátora. My jsme chtěli, aby tím moderátorem byla pokud možno nějaká známá osobnost, ale nepodařilo se nám žádnou získat. Oni se tvářili dost skepticky na náš festival, moc tomu jako nevěřili, což chápu, jsme noví, nikdy jsme to tady takhle nedělali. A které známé osobnosti si oslovoval? To asi radši nebudu říkat. Spíš mě zajímá, jako z jakého soudku? Jako, no, nějaké hudebníky nebo... Ne, chtěli jsme, jako, aby to byli profesionální moderátoři, jo, takže v těchto vodách jsme se zalovit, ale nebyli jsme příliš úspěšní. Aha. A nakonec jsme sahli po člověku, který je členem Bíloveckého divadelního souboru Ochotnického Odřivou se, kde jsme si říkali, že to ustojí, protože stoupnout si před plný sál lidí není taky úplně jako jednoduché a někdo, kdo s tím třeba nemá vůbec žádnou zkušenost, by to nemusel ustát. Takže nakonec jsme sahli po moderátorovi vlastně z vlastních bíloveckých řád a byla to taková samostatná kategorie. No, výběr moderátora je jako rozhodně velmi důležitý a klíčový a člověk neví, co v něm je, dokud to prostě někdy nevyzkouší. Jako důležité se ukázalo i prostě si to v tom kině naskoušet. Nejenom kvůli moderátorovi, ale i kvůli té technice a koordinaci té techniky. Protože nakonec jsme vlastně přistoupili k tomu, že jsme tam měli jednoho člověka, který se vlastně zabýval jenom pouštěním těch projekcí, druhého člověka, který se zabýval jenom zvukem, zvukařinou. A pak jsme potřebovali ještě člověka, který nám koordinovaně bude zhášet světla v tom sále. A aby když se prostě promítají nějaké ukázky a podobně, tak aby v tom sále byla tma, aby ta projekce byla co nejlepší. Takže všechno tohle jsme si potřebovali nějak jako vyzkoušet, naskoušet. Takže udělat si prostě, měli jsme vlastně tři zkoušky, jsme měli v tom bíloveckém kině, nejprve jenom s moderátorem a končili jsme prostě poslední zkouškou i s tou technikou, aby jsme měli jako nějakou představu, jak to prostě všechno na tom místě udělat dohromady a vyzkoušeli jsme si, že nám to technicky funguje. Takže všechno bylo naskoušené. A při premiéře bylo všechno jinak. To je tak vždycky. Mně to tak přijde úplně ve všem. Čím člověk se může připravit a stejně je to úplně jinak. No a stal se tam nějaký jako zásadní fail, něco, co bylo jakože fakt, samozřejmě nikdo to nepoznal. Já se neuvědomuji, že by někdo řekl, že by si tam něčeho všiml, ale stalo se něco během celého toho dne festivalového, co jako byl vlastně jako obrovský průšvih, ale nějak se to zaobalilo. Stalo se tam něco jako vážného nebo srandovního třeba, nebo všechno vlastně dopadlo dobře. Jako, dopadlo to dobře samozřejmě, ale... Tak jako pro mě asi tam byly dva napínavé momenty. Za prvé jsme měli pozvanou, aby přijela jedna členka poroty, Viktorka Pražáková, vlastně nejmladší členka poroty, mladá filmařka z Ostravy. A jednou z těch ideí bylo, že by nám také vlastně vyhlásila jednu z zvláštních cen poroty. Jenomže díky tomu, že měla dorazit vlakem a byly komplikace na trati a ona uvízla prostě někde před Studénkou ve vlaku. A tak jsme vlastně museli posílat rychlou spojku, aby ji prostě vyzvedla a prostě dovedla do kina, protože neměla šanci to stihnout. Tak jsme malinko museli jinak udělat to vyhlášení, protože jsme nevěděli, jestli dorazí, takže nakonec obě dvě zvláštní ceny poroty nám vyhlašovala předsedkyně poroty Jana Strýčková. To byl jeden z takových momentů, kterého si asi jako nikdo nevšimnul. To jsme věděli jenom jako my. A Viktorka teda nestihla začátek, ale někdy prostě v průběhu potom dorazila, tak aspoň na část byla přítomná. A pak asi pro mě nejnapínavější moment nastal ve chvíli, kdy kvůli takové drobné indispozici moderátora
bylo potřeba za něho nečekaně zaskočit, kdy on nestihnul jeden ze svých vstupů, že si pravděpodobně potřeboval výrazněji odkašlat a nestihnul zpátky se vrátit na jeden ze svých vstupů a my jsme nikdo nevěděli, kde je, tak já jsem prostě hbitě vyběhnul na pódium, abych jsme nějak mohli jako pokračovat a pamatuju si ten svůj zmatek v hlavě, kdy jsem věděl, že teď máme vyhlašovat tuhle kategorii a nemohl jsem si vzpomenout, kdo ji má vyhlašovat. Protože vždycky ten moderátor pozval toho vyhlašovatele kategorie, ať jde na pódium otevřít obálku. A já jsem si rychle nemohl vzpomenout a nebyl jsem si úplně jistý, jestli je to ta osoba, kterou vyhlásím. Ale nakonec jsem se jako trefil, pozval jsem tu správnou osobu, i když samozřejmě jinými slovy, než jak to měl vymyšlené pan moderátor. A podařilo se mi teda pozvat správnou osobu. Já nevím, jak moc si toho lidé všimli. Slyšel jsem potom ze strany publika vlastně názor, že jsme to měli výborně naskoušené, takovou to jako improvizovanou vložku, ale ne, naskoušené to nebylo, to bylo prostě hašení poměrně jako krizové situace, protože bychom taky možná mohli s tím festivalovým, s tím slavnostním vyhlašováním skončit, protože bylo potřeba prostě nějak pokračovat dál a chvíli nevěděli, co se děje. Těch humorných situací tam bylo vícero, kdy v rámci jednoho vyhlašování kategorii se nepodařila pustit správná znělka a ta ukázka, ale nevím, jestli si toho lidé všimli, to se všechno podařilo nějak zachránit. Pak byla vtipná situace na konci, kdy jsme předávali cenu za propagaci města Bílovce, respektive paní místostarostka předávala cenu. A my jsme měli vymyšlené, že moderátor vždycky těm vítězům vlastně klade nějaké otázky a věděl, kdo je tedy tvůrce tohoto snímku, ale proti předpokladu, že tu cenu vyhrál vlastně dětský pěvecký sbor Koťata, proti předpokladu je doprovázeli tři dospělí, nikoli v dva. A s tím on nepočítal a svoji otázku tedy položil naprosto špatné osobě, té třetí. A zajímavá byla ta reakce, kdy shodou okolností paní učitelka zareagovala velmi hbitě, takže vlastně vůbec nikdo nepoznal, že ona odpovídá za jinou osobu, protože takhle se toho, takto přímo ona sama na tu otázku odpovídat nemohla, ale pro diváky to nic, se tím nic nezměnilo, diváci neměli šanci jako vůbec poznat, že se děje něco, co by se dít nemělo. Tak ona hlavně nevěděla, že ta otázka nemá být na ní. Ale zareagovala jako velmi hbitě, tam je to jako asi vidět ta učitelská profese, že je zvyklá mluvit a něco prostě smyslu reagovat. A reagovat, tak jako nenastal nějaký zvláště trapný moment. Těch úsměvných momentů tam bylo potom během toho slavnostního vyhlašování vícero. Já si pamatuji slova výherce kategorie animovaného filmu v té dětské, to znamená základní školy, kdy na moderátorovu otázku, jestli ještě někdy natočí animovaný film, bezprostředně odpověděl, že asi už ne, že trpělivost, která je potřeba pro animovaný film, není jeho cenou vlastností, takže on už žádný točit film nebude. Tak to nás se všechny jako příjemně rozesmálo, to bylo velmi bezprostřední a upřímné. Tam je toho asi víc, že tam je pořád, to by člověk mohl se bavit jenom o tom, co všechno vtipného. Tak se jako taky jsem se já jednou zapomněl přijít na pódium, co zase nevím, jak moc si to diváci všimli, protože my jsme to měli vymyšlené tak, že poté, co se vyhlásí vítězové kategorii, třeba vlastně pro celý animovaný film, kde byl někdo ze základní školy, někdo ze střední školy, někdo z dospěláků, tak vlastně všichni ti tři vítězové byli na pódiu a já jim předávám tu cenu. A v jednom případě jsem se zapomněl, a nějak mi to nedošlo, že mám být už na pódiu a tak vlastně asistentka výborně mě zaskočila a jednu z těch cen předala přímo sama ona a já jsem tam potom jako doběhnul a ty další dvě už jsem předával zase já. Takže to byl další takový zajímavý moment. Pak byl ještě jeden, kdy my jsme dávali vítězům i poukázku do bíloveckého obchodu Top Mobilu, aby si tam mohli vyzvednout nějakou techniku, kterou budou sami chtít.
A na té poukázce je jméno majitele toho obchodu. No nicméně, když jsme předával tuto poukázku výhercům filmového plakátu, tak paní mě upozornila, že to není poukázka pro ní, protože tam je jiné jméno. Já jsem zazmatkoval, jsem říkal, tam přece žádné jména nebyly, jsem se jako díval, než mi došlo, že tam je jméno toho jakoby majitele. Majitele toho obchodu, akorát, že to jako je za něho. A tak jsem jí pak ubezpečoval, že ne, že jako je to, že je to pro je ní. To v pořádku, že je to pro ní, že tam není jméno výherce, tam je jenom, že to získávají. Jo. A zase nevím, jestli si toho lidé všimli. Jaký máš celkový dojem z toho festivalového dne i možná z toho celého roku? Jak by si vlastně celou tu celoroční práci zhodnotil? Když jsme to začali plánovat na začátku, tak jsme si rozhodně nemysleli, že z toho vznikne tak velký festival. Moje představa byla fakt jako malého komorního městského festivalu pro pár filmových nadšenců tady z Bílovce. Že budeme dělat tolik těch doprovodných akcí vzdělávacích, to jsem fakt jako nepředpokládal, že se nám přihlásí tolik soutěžních děl, plakátů a filmů, to jsem taky jako nepředpokládal, že uděláme festivalový den v takovém rozsahu, kdy se nám podaří úplně zaplnit bílovecké kino, kdy to má řádově kapacitu kolem 200 lidí, že celé to odpoledne bude vlastně ty projekce, že tam bude chodit tolik lidí, protože tam přišlo na ty projekce odpolední podstatně více lidí, než jsme čekali, takže v podstatě ne, že by bylo zcela zaplněné, ale třeba z poloviny zaplněné to kilo bylo pořád. Takže festival byl jako nakonec mnohem větším, než jsme očekávali. Celá ta akce, ten festivalový den byl slavnostnější, mnohem bohatší program, přišlo fakt jako hodně lidí a celé to zajištění bylo mnohem náročnější. Takže můj jako dojem z toho byl, že ta akce byla podstatně komplikovanější, než jsme si na začátku mysleli a jsem moc rád, že to dopadlo výborně. Že vlastně nenastal žádný zádrhel nějaký závažný, že přišli lidi, bavili se, dívali se na filmy, vypili jsme podle mě v tom festivalovém baru, jsem to zapomněl, kolem 200 těch nápojů nakonec. Lid máme několik nadabovaných snímků, že si lidé zkoušeli ten dubbing, zkoušeli si virtuální realitu. Jo, že ten komplex těch aktivit, které jsme vymysleli jako dohromady, hezky zafungoval a lidi se bavili a strávili krásné odpoledne v Bílovci. Myslím si, že super byl i ten nápad spojit to s tím dnem města. I když to zafungovalo možná víc obráceně, než jsme předpokládali, kdy na ten festival nám totiž přijeli lidé z celé republiky, i ze zahraničí, i ze Slovenska. A byli vlastně zvědaví, co to v Bílovci se odehrává na náměstí a v tom zámku. Takže jsme, dovolím tvrdit, že jsme přitáhli takových 100-150 lidí jako do Bílovce, opravdu z celé republiky, kteří přijeli a v rámci festivalového dne navštívili i den města, podívali se na zámek, vystoupali na věž kostela. A že to prostě pro ně bylo jako opravdu zajímavě strávené odpoledne. Takže hodnotíš to vlastně mnohem víc úspěšněji, než se na začátku očekávalo. No, to se jako špatně teď už hodnotí, že nevím, co přesně, jak to jako na začátku bylo, jo. Protože to už je více než rok. Ale rozhodně jsme nepředpokládali, že ta akce jako bude v takovém rozsahu a že nám to taky jako zabere tolik času, který do toho budeme muset věnovat a také, že budeme muset sehnat tolik peněz, protože to bylo prostě všechno potřeba z něčeho zaplatit. Takže vlastně festival byl neplacený? Lidi pro se tam. Návštěvníky byl festival neplacený, ono to ostatně byla i jedna z podmínek dotace z kraje. Jo. Mimochodem, dotaci z kraje jsme v dubnu nezískali, abychom se už vlastně po festivalu dozvěděli, respektive těsně před festivalem dozvěděli, týden před festivalovým dnem jsme se dozvěděli, že byly schváleny dodatečné finanční prostředky a my jsme byli první projekt pod čarou, takže jsme dotaci získali. Ale pozor, do dnešního dne nemáme podepsanou smlouvu, takže my vlastně pořád ještě nemáme ty peníze v kraje na svém účtě a nemůžeme s nimi disponovat. Nicméně jedna z podmínek té krajské dotace byla právě to, že pro návštěvníky bude ten festival zdarma. Takže všechny naše vzdělávací akce byly zadarmo
stejně tak jako celý festivalový den. Ty drinky se teda platily, ale jinak bylo všechno Jo, zdarma. a vlastně snímky lidi tam posílali zadarmo. Ano. Všechny návštěvníci, jak ty říkáš, workshopy, úplně všechno. Ano. Akce byly vlastně, byly zadarmo. Předpokládám, že vlastně i ta beseda, že? Tam si nejsem jistá, jak to bylo. Beseda, vlastně, jakoby beseda ano, Beseda, ale ale promítání promítání, bylo protože to bylo za normálně standardní ceny. regulérní promítání, tak tam samozřejmě by to ani v rámci podmínek kinodistribuce nebylo možné, aby se to Jo. promítalo zadarmo. Takže jakoby Takže vstupné si promítání bylo normálně vstupné platili, klasické. jo, ale před tím promítáním byla ta beseda, Jo. kde se to jako protáhlo a ta samozřejmě byla zdarma. Mhm. No a jsem jako hrozně rád, že se nám do toho podařilo vtahovat ty děti. Mhm. Jo, a tady musím něco prásknout na Elišku, protože Eliška nám vlastně vedla různé workshopy pro děti a studenty Bíloveckého gymnázia, multimediální, kdy děti vlastně učila, jak točit s nějakým mobilním zařízením, s mobilem, případně jak to stříhat. Takže já nevím, kolik těch workshopů si nakonec odvedla. 5, 7? Jo, to, Možná no. spíš 5. Asi spíš myslím, že těch 7. Jo, Jo, mě už to splývá. Já jsem jo. jela tak jako v kuse, totiž nějakým měsícem jela takhle v kuse. A některé byly vícedílné, takže tam se to potom jako otázka, jak to počítat. Takže to bylo taky jako hrozně fajn, že se do toho podařili vtahovat ty děti, protože jedna z těch myšlenek byla, že děcka vlastně s tím mobilem dneska už jako tráví spoustu svého času a dát jim jako nějaké smysluplnou náplň, nějakou smysluplnou náplň prostě pro to trávení s mobilem. A to si myslím, že oni byli rádi, protože s tím svým miláčkem prostě si můžou takhle vyhrát, natočit nějaký snímek a případně s ním ještě i něco zasoutěžit a vyhrát. Hlavně ho mohli vytáhnout ve škole, to pro ně bylo totiž úplně to nejvíc, že mohli běhat po škole s telefonem a nikdo jim ho nemohl vzít. To jsem se setkala úplně na každé té škole s tímhle, že jako wow. Jo, ale některé to bavilo hodně. Někteří jako byli zapálení, ale většina prostě šlo vidět, že tam trošku bylo do toho jakoby nasazení, že jako prostě zrovna teď měli mít výtvarku, tak měli místo toho tohle, ale myslím, že tam pár jako mezi, že tam pár z nich jako bylo, kteří třeba uvažovali i o kroužku vlastně příští rok, co budu mít, nebo se ptali, měli jako ten zájem, no. A to k tomu jako patří, jo, že to prostě to nejsou všichni vždycky. Jasně, jo, není to nikdy pro všechny a prostě chytne se to třeba někoho. Já možná vypíchnu ještě jako jeden moment, pro mě strašně zajímavý, kdy jsem se účastnil besedy, kterou vedla právě Viktorka Pražáková. Ona vyhrála jeden konkurenční festival, Pražský filmový kufr, v kategorii do 15 let, dneska studentka jednoho ostravského gymnázia. A vedla na, tady v Bílovci na gymnázium besedu s názvem Dokážeš to? Cesta k filmu. A součástí té besedy bylo i vytvoření nějakého storyboardu, tedy jakoby obrázkového scénáře. A já jsem tam byl s ní a všiml jsem si, že jeden z těch studentů se jako moc jako nezapojuje. A tak jsem si k němu sednul a začal jsem si s ním povídat a ono se ukázalo, že vlastně oni tomu besedu mají v rámci výtvarné výchovy. A výtvarná výchova je takový ten povídně volitelný předmět a on si musel vybrat mezi výtvarkou a hudebkou a výtvarka byla menší zlo, ale ho zajímají úplně jiné věci. On je nadšenec do matematiky, fyziky, chemie a to umění prostě jde trošku mimo něj. No nicméně, když jsme si spolu povídali, tak se ukázalo, že třeba právě animovaný film pro něho může mít obrovský význam. Protože význam animovaného filmu pro výuku, pro ilustraci nějakých třeba fyzikálních nebo matematických věcí je jako fantastickou názornou pomůckou. A tak jsme vlastně strávili docela dost času spolu jako diskuzí nad tím, jak by se dal udělat krátký animovaný film třeba o pohybu tělesa na nakloněné rovině, nebo na tom, jak jednotlivé parametry v kvadratické funkci ovlivňují tvar té paraboly. No a začali jsme rozkreslovat prostě ten storyboard na tato témata, prostě, jo, jak vysvětlovat některé věci z té oblasti, která ho zajímala, matematika, fyzika, chemie. A docela by mě zajímalo, jestli třeba někdy v budoucnu se k tomu vrátí, až bude slavný profesor na univerzitě
a Teď bude mu bude učit své pouštět videa. studenty a jestli jim bude prostě pouštět animovaná videa těch jevů, které, o kterých se bude bavit. Já bych asi jako chtěl ještě poděkovat všem těm účastníkům, protože ono poslat do nějaké soutěže svůj film, svoje dílo nebo svůj filmový plakát není úplně jednoduché. Vystavit se tomu hodnocení, vystavit se té veřejné projekci, tomu porovnání, soutěžení, srovnávání, to není jako úplně jednoduchá věc. A já si vlastně všech těch soutěžících za to strašně vážím, že našli tu odvahu a šli do toho. Zároveň to může být povzbuzení pro ty další v tom příštím ročníku, že ano, to napětí a tenhle prvek v tom je, ale že to prostě stojí za to. A vážím si i toho, že přijeli ze všech různých koutů České republiky, i ze Slovenska, z různých částí Slovenska na ten festivalový den. No, to není úplně jako běžné, aby se takhle přijeli, podívali a bylo to jako strašně fajn a moc pomohli té atmosféře v tom kině. Mně se třeba i strašně líbilo při těch odpoledních projekcích, kdy spontánně prostě začali u těch snímků tleskat. Jo, to bylo jako hrozně příjemné, hrozně fajn, nikdo je k tomu nenabádal, neponoukal a sami prostě cítili jako určitou sounáležitost té jako filmové komunity, že prostě ano, my tady sice soutěžíme jako proti sobě, ale zároveň jako tak nějak patříme k sobě a jsme součástí té jedné komunity. Takže to byl jako hrozně milý, příjemný moment a je díky za to těm, kteří tam byli, což prostě byli převážně ti různí tvůrci, ti, kteří posílali svoje soutěžní snímky a pak se přijeli podívat nejenom na své, ale i na ty konkurenční a pomohli s tou atmosférou. Takže to fakt velikánské poděkování všem těm soutěžícím a účastníkům toho festivalového dne. A chtěl bych taky poděkovat všem těm lektorům, které jsme měli, protože oni do toho šli jako také s velkým nadšením a myslím, že si jsme udělali jako opravdu celou řadu mimořádných workshopů na různá zajímavá témata. Moc si vážím i toho, že jsme navázali spolupráce se Střední školou uměleckých řemesel v Ostravě, kde jsme některé workshopy pro žáky se 6., 7. tříd, 7., 8. tříd udělali. A pro ně to byl taky jako velikánský zážitek. Prostě vyzkoušet si tam práci s profesionální technikou, mít na rameni tu velikánskou kameru a jaké to prostě je. A to jsou prostě hrozně fajn věci, které se podařily a bez všech těch lidí, kteří se na tom podíleli a podařilo se nám je přemluvit, ukecat, tak bez toho by se to nikdy neuskutečnilo. Já ti děkuju, že jsi na ten podcast udělal čas. Tak se budu těšit třeba u dalšího dílu podcastu. Já taky, děkuju. Měj se hezky. Ahoj. Čau.